Muzeum města Ústí nad Labem se vrátilo v čase a momentálně žije středověkem. Návštěvníci zde díky tomu mohou na jednom místě vidět královské město i korunovační klenoty. Připomenou si také příchod dominikánů do Ústí nad Labem. Nové expozice jsou v muzeu celkem tři. Ta nejdéle trvající, která bude k vidění až do konce letošního roku, nese název Středověké Ústí. Vytvořili ji přímo pracovníci muzea na přání široké veřejnosti. Výstava s interaktivními prvky potěší děti i dospělé. Na výstavě Středověké Ústí můžete vidět vybrané kapitoly z dějin Ústecka z pozdního středověku. Věnovali jsme tady jednu místnost hradům, jednu místnost zaniklému kostelu svatého Materny, který spousta lidí už v dnešní době vůbec nezná. Potom jednu místnost tržišti a jednu místnost husitství. No a nezapomněli jsme i na děti a jednu místnost jsme věnovali dětem a tam si budou moct pohrát, postavit středověké město, vyzkoušet si zbroj nebo šaty. Hradby města Ústí nad Labem už dnes připomínají pouze názvy ulic Velká a Malá Hradební. V Ústeckém muzeu si díky středověké výstavě můžete prohlédnout kromě jiného také model, který ukazuje, jak vypadalo město za hradbami. Expozice je svým architektonickým řešením naprosto unikátní. V základě vlastně mi šlo o nějaký trošku odlehčení toho, aby to nebylo až přes příliš jakoby dobově zaborovený, aby to nebylo prostě snahavo historizující jako počin nebo výstavu, takže proto jsou zde ty jednoduché skici domů jakoby u toho trhu. Kostel je pojatý jako vykopávky toho starého kostela, který už dneska neexistuje a tak dále. S výstavou Středověké Ústí souvisí také expozice Dominikáni v Ústí nad Labem, která bude v muzeu k vidění až do 30. června a která připomíná, že od příchodu Dominikánů do města letos uplyne 400 let. Výstava se přitom věnuje zejména dominikánskému kostelu svatého Vojtěcha. Ta výstava je zajímavá především i pro mě tím, že představuje ten kostel tak, jak ho dneska už neznáme. Protože po té, co vlastně byla dominikánská komunita v roce 1950 komunistickým režimem násilně likvidována, odvezena, tak ten kostel přestal sloužit svému účelu a vlastně byl úplně zdevastován, dá se říct, zevnitř. Veškerý interiér vybavení toho kostela se rozptýlilo, ztratilo a tato výstava si dala tu práci, že vlastně se ty dochované artefakty tady shromažďují na jednom místě a vlastně velmi takovým vkusným způsobem nám dělají představu o tom, jak ten kostel původně vypadal. Výstava Dominikáni v Ústí nad Labem určitě zaujme kromě jiného také doprovodným programem. Ta největší akce proběhne v závěru dubna. V sobotu 29.4. proběhne akce Dominikáni v Ústí. Od 4 hodin bude beseda v muzeu s dominikánem páterem Janem Rajlichem, který zde několik let i působil jako dominikán. A potom bude komentovaná prohlídka výstavy Dominikáni v Ústí nad Labem a následně se přesuneme do kostela svatého Vojtěcha, kde od 6 hodin bude prohlídka a nešpory, což jsou večerní modlitby, které budou typické i tím, že budou dominikánské, takže na konci budou dominikánské zpěvy, které jinde neuslyšíte. A potom ještě se můžete posilnit, od 7 hodin bude agape, neboli hostina lásky, hned v přilehlém klášteře dominikánů. Pomyslným zlatým hřebem aktuální nabídky Ústeckého muzea je výstava nazvaná Korunovační klenoty na dosah, která návštěvníkům představí umělecky velmi zdařilé a hodnotné repliky českých korunovačních klenotů. Muzeum města Ústí nad Labem vlastně v letošním roce jako hlavní téma si zvolilo pro tu historickou část své práce středověk. Hlavní výstava je Středověké Ústí, která reprezentuje vlastně celý pohled na historii Ústí nad Labem od počátku královského města v 13. století až teda po, řekněme, jeho zánik na konci během 15. století po husitských válkách, ho museli postavit znova a postavili ho už vlastně během pak 16. století v té období pozdního středověku a počátku renesance v duchu vlastně té nastupující novodobé historie českých zemí. Takže
Do toho se nám zdálo jako velice vhodné umístit i výstavu, která připomíná letošní 670. výročí korunovace Karla IV., protože mezi těmi panovníky, kteří tady zmiňujeme pro Ústí nad Labem v době středověku, samozřejmě i Lucemburkové hráli velice významnou roli. Popravdě řečeno spíš tedy Jan Lucemburský, který zakládal třeba hrad Střekov, ale většina těch hradů a ty dějiny středověkého města Ústí nad Labem a jeho okolí byly spojeny právě v tom vrcholném období právě s dynastií Lucemburku a samozřejmě královská koruna, kterou Karel IV. Nechal vyrobit, a která nese teda to označení svatováclavská podle patrona české země, který je také patronem královského města Ústí nad Labem, tak patří právě pro toto období jako symbol této doby. Výstava české korunovační klenoty na dosah bude v Muzeu města Ústí nad Labem přístupná až do 28. května. Repliky korunovačních klenotů vyrobil celosvětově uznávaný český šperkař Jiří Urban ve spolupráci se špičkovými slovenskými šperkaři manželi Cepkovými.